Štíři ahoj, je tady červen 2024 a červnem vám začíná velmi silné období, které bude trvat skoro rok a bude se týkat vašich investic a vašich majetkových poměrů. Ale v červnu se otevře toto téma naplno také. 6.6. proběhne novoluní ve znamení blíženců. Je čas, abyste si dali do pořádku veškeré pojistky, smlouvy a vše, co má nějaký vliv na vaši ekonomickou situaci a také na vaše vlastnictví, například které vlastníte s někým jiným, anebo které byste s někým jiným vlastnit chtěli. Buďte štíři velmi opatrní, protože z dobré vůle, ale vás se to vlastně netýká, protože vy víte, že ten, kdo drží v rukou kasu, tak ten má moc a ten rozhoduje. Ve druhé polovině června 22.6. probíhá úplněk ve znamení Kozoroha. Úplněk ve znamení Kozoroha je pro vás úplněk, ve kterém si dávejte pozor na to, co komu říkáte, můžete dostat nějakou zprávu, která vás vytočí. Některé věci se vám nebudou líbit. Dávejte si pozor na lidi v okolí. Dávejte si pozor, komu posíláte SMSky a s kým hovoříte. Je to období, ve kterém buďte také opatrní na cestách. Hlídejte si autíčko a vězte, že slovo je velmi silné. Může pomoct, ale může také ublížit. Krásný červen!